Každý z nás jsme nějak na cestě. Ale nemyslím teď fyzicky, ale myslím na cestu životem, na cesty víry, anebo třeba na cesty v našich vztazích. A někdy po těch našich cestách jdeme s radostí, někdy možná už spíš jenom ze setrvačnosti. Možná někdy jdeme dál, ale už ne s takovým nadšením jako dříve. A třeba naše víra zůstává, ale mění se naše očekávání. Ne proto, že bychom Pánu Bohu přestali důvěřovat, ale protože náš život se odvíjel trošku jinak, než jsme si představovali. Realita našeho života je jiná, než jak jsme ji viděli třeba v době našeho mládí a dospívání. A já bych o takové cestě chtěl dnes dopoledne spolu s vámi přemýšlet. A můžete si otevřít Bible, budeme číst z Lukášova evangelia ze 24. kapitoly. Lukáš 24 od verše 13. Téhož dne se dva z nich ubírali do vsi jménem Emaus, která je od Jeruzaléma vzdálena asi 3 hodiny cesty, a rozmlouvali spolu o tom všem, co se událo. A jak to v řeči probírali, připojil se k ním sám Ježíš a šel s nimi. Ale něco jakoby bránilo jejich očím, aby ho poznali. Řekli jim, o čem to spolu cestou rozmlouváte? Oni zůstali stát plní zármutku. Jeden z nich, jménem Kleofáš, mu odpověděl, ty jsi asi jediný z Jeruzaléma, kdo neví, co se tam v těchto dnech stalo. On se jich zeptal, a co to bylo? Oni mu odpověděli, jak Ježíše Nazareckého, který byl prorok, mocný slovem i skutkem, před Bohem i především lidem, naši velekněží a členové rady vydali, aby byl odsouzen na smrt a ukřižovali ho. A my jsme doufali, že on je ten, který má vykoupit Izrael. Ale už je to dnes 3. den, co se to stalo. Ovšem některé z našich žen nás ohromily. Byli totiž z rána u hrobu a nenalezli jeho tělo. Přišli a vyprávěli, že měli i vidění andělů, kteří říkali, že je živ. Někteří z nás pak odešli k hrobu a hledali, že je to tak, jak ženy vypravovali, jeho však neviděli. A on jim řekl, jak jste nechápaví? To je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci? Což neměl Mesiáš to vše vytrpět a tak vejít do své slávy? Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Když už byli blízko vesnice, do které šli, on jako by chtěl jít dál. Oni ho však začali přemlouvat. Zůstaň s námi, vždyť už je k večeru a den se schyluje. Vešel tedy a zůstal s nimi. Když byl spolu s nimi u stolu, vzal chléb, vzdal díky, lámal a rozdával jim. Tu se jim otevřely oči a poznali ho, ale on zmizel jejich zrakům. Řekli si spolu, což nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otevíral nám písma? A v tu hodinu vstali a vrátili se do Jeruzaléma. Nalezli 11 učedníků a jejich druhy pohromadě. Tím řekl, Pán byl opravdu vzkříšen a zjevil se Šimonovi. Oni pak vypravovali, co se jim stalo na cestě a jak se jim dal poznat, když lámal chléb. Na tom příběhu mě několik věcí v minulých dnech zaujalo. 2 učedníci odchází z Jeruzaléma, odchází od těch ostatních učedníků a vracejí se domů. Oni neodchází pryč od Pána Boha,
Oni pouze odchází od svých očekávání, tedy od představ, které si vytvořili během chození s Ježíšem. Jejich naděje skončila na kříži. Oni věřili všemu, co Ježíš učil, ale trochu jinak, než si to představovali. Oni doufali, ale události dostaly jiný směr. A možná to není tak vzdálené tomu, co někdy prožíváme my. My nejsme ti, kteří bychom vyloženě ztratili víru, ale někdy jsou jiné ty naše představy o tom, jak by Pán Bůh měl v našem životě jednat. A nebo se některé věci nenaplnily tak, jak my jsme je čekali. A někdy to taky proto, že to, co znamenají slova písma, slovo Bible, ve svém čase dozrává jinak, než jsme to chápali dříve. A co tenkrát udělal Pán Ježíš? On těm dvěma nevyčítá, že odchází z Jeruzaléma pryč. On je nezastavuje násilím, netahá je a neříká, kam to jdete? A místo toho pouze jde s nimi. Připojí se a kráčí s nimi pryč z toho Jeruzaléma. My nejsme bez Pána Boha, jenom se nám někdy stává, že ho nepoznáváme, podobně jako ti dva, protože ta jeho blízkost nemá tu samou podobu, jakou my očekáváme. A tady je něco důležitého. V tom příběhu a vůbec ve všech příbězích, ve kterých se Ježíš po svém vzkříšení zjevil nejenom učedníkům, ale mnoha dalším lidem, v neposlední řadě je později potom apoštolovi Pavlovi. V tom příběhu se Ježíš nikdy neomezuje na jedno místo setkávání. Tady se setkává s učedníky na cestě, aniž by si to oni na začátku uvědomili. Později se s nimi setkává u stolu a jí s nimi jídlo. Nebyla to snídaně, byla to večeře. Jindy se s nimi setkává na břehu jezera a jde s nimi na procházku. Ty myšlenky, ty příběhy, a to, že to teďka zmiňuji, to není, že bych se chtěl vymezovat proti modlitebnám, proti chrámům, protože to všechno, ta všechna místa mají své důležité místo v našich životech. I dnes dopoledne setkáváme se tady proto, abychom společně uctívali Hospodina, abychom se tady společně modlili. Každé to místo je svým způsobem jakousi pamětí toho, co prožíváme my a co prožívali ti, kteří tady byli před námi. Ale Ježíš sám říká o sobě, že on je tím chrámem, že on je místem setkávání s Bohem. A to znamená, že s Pánem Bohem se v Kristu můžeme setkávat na mnoha jiných místech, než jenom tady. Ti učedníci ho potkali na cestě a ta cesta sama o sobě není svatá. To je zaprášená cesta. Ale ta cesta se stala svatou přítomností Pána Ježíše. A tak možná to, co potřebujeme někdy, je znovu objevit schopnost poznávat Ježíše uprostřed našich všedních cest každodenního života. Druhá myšlenka, kterou bych rád podtrhnul, jsou ta hořící srdce učedníků. Když oni později říkají, což pak nám srdce nehořelo, když s námi mluvil na cestě, popisují už zpětně něco, co se odehrálo předtím.
Ten oheň jim nezačal hořet až u stolu, ale ten oheň začal už na té cestě. A rostl. I když si to oni uvědomili až mnohem později. Boží působení ne vždycky v našem životě rozpoznáme hned a jasně. Ale ono vlastně už probíhá předtím, i když mu možná ne vždy plně rozumíme. A možná ještě něco pro hlubší pochopení. Hořící srdce neznamená jenom emoce. Ale je to vnitřní rezonance s pravdou. Pocit, že ten příběh se najednou začíná skládat. Že začíná dávat smysl. Že to, co jsme dříve vnímali jako nějaké nesouvisející částečky písma, že začíná do sebe zapadat. A hlavně, že písmo, že Boží slovo najednou sedí na realitu našeho života. Ne, že ta realita je jiná a špatná, ale že vlastně to, co prožívám, odpovídá tomu, co říká Boží slovo. A tak bychom mohli říct, že víra, jak o tom přemýšlíme v tomto příběhu, není něco, co se narodí až v tom okamžiku toho závěru, až když nám je všechno jasné a když jsme si jistí věcmi, ale že víra se začíná rodit dávno předtím na cestě, kde se ten příběh teprve začíná pomaličku skládat. A v Emauzích, nebo v tom emauském příběhu, se to děje ve 3 takových prostředcích, ve 3 situacích. Nejprve na té cestě. V rozhovoru, v otázkách, úplně v obyčejném životě. Tou druhou situací pak bylo písmo. A všimli jste si, že Ježíš nepřidává nějaké nové informace, nové vyučování. On jenom přirovnává smysl toho, co jim vyprávěl předtím a co jim možná unikalo. A ta třetí situace, kdy ta víra roste, je u stolu. Ve sdílení, v blízkosti, ve vztahu. A to prosím vás, to nejsou nějaké techniky, jak toho dosáhnout, ale to jsou příležitosti, to jsou prostory, to jsou situace. A nejsou univerzální. Pro někoho to může být ticho. Tím časem, kdy začnou docházet věci. Pro někoho jiného to může být rozhovor s někým dalším. A pro někoho jiného to může být služba, anebo třeba četba písma. A přesto nikdy nic z toho samo o sobě není nějaká zkratka k Pánu Bohu. Možná si položí někdo z vás otázku, jako jsem si ji kladl já, když jsem o tom přemýšlel, tak je to teda na nás? Máme my nějak ta místa vytvářet, máme hledat nějaké ty cesty, abychom tam potkali toho Krista? V určitém smyslu ano, ale ne proto, abychom si vynutili Pána Boha, abychom si ho přivolali. Všimněte si toho, co se v tom příběhu stalo učedníkům. Oni nešli hledat nějaký duchovní zážitek, nějaký lepší duchovní zážitek než doposud. Oni prostě jenom šli svou cestou domů a mluvili o svém zklamání. Ta jejich otevřenost, to nebyla nějaký duchovní zážitek, to byla lidská otevřenost k jejich bolesti. A Ježíš, nepozván, se sám k ním připojil. Bez pozvání. A tady bych se rád zastavil po třetí a ten příběh rozvinul ještě o jednu další rovinu, o to, co nám všem leží na srdci, o misii. Když čteme biblický příběh znovu a znovu, tak tam vidíme, že to je vždy Pán Bůh,
kdo přichází k lidem jako první. Často dříve, než oni ho začnou hledat, a někdy Pán Bůh přichází, a známe to už z ráje, dokonce i tehdy, když ti lidé se před ním schovávají. A i tento příběh nám ukazuje, že iniciativu má Ježíš. A podobně jako ve všech ostatních těch novozákonních příbězích, kde se vzkříšený Ježíš setkává s lidmi, vždy je to on, kdo jde za nimi první. A nevím, jestli jste o tom někdy přemýšleli, ale to se týká i lidí kolem nás. Ježíš často přichází k lidem i bez nás. Misie nezačíná nutně tím, že my běžíme k lidem jako první, ale misie začíná tím, že než my ty lidi potkáme, tak Pán Bůh často už s těmi lidmi kráčí dříve. Už s nimi jde v životě. Ale ten příběh tím nekončí, protože co udělají učedníci v té chvíli? Pozvou Ježíše dál. Oni otevřou svůj dům. Zasednou spolu s ním ke stolu. A tak církev nemusí být nutně vždycky ta, která Krista přináší nebo přivádí k lidem, ale církev by měla být vždycky tou, která vytváří prostor pro takové setkání. No a ten prostor může vytvářet třeba pohostinností, otevřeností, nasloucháním. Někdy máme pocit, že musíme mluvit těm lidem, aby pochopili, a možná nepřemýšlíme o tom, že je třeba naslouchat. A taky sdílením společné cesty. A víte, co se stane pak v tom příběhu zajímavého, v té chvíli, něco důležitého? Učedníci se najednou vrací zpátky do Jeruzaléma. A nejenom proto, že by se teďka najednou cítili lépe, ale proč? Protože pochopili, že ten příběh najednou pokračuje dál. Že věci jsou trochu jinak, než oni to pochopili, a že to jejich místo je jinde, než kam původně šli. A podobně jako v tomto příběhu platí, že ten, kdo se setká v životě se vzkříšeným Kristem, neodchází jenom povzbuzený, ale odchází jako ti dva učedníci proměněný. A když srdce hoří, jak jsme četli, tak potom svědectví o vzkříšeném Kristu s druhými lidmi, to není už žádná povinnost, ale to je radost, která vyvěrá ze srdce. A tak bych se rád v závěru toho příběhu dotkl ještě jedné roviny. Ti učedníci nešli sami. Oni šli nejprve 2 a potom s Kristem 3. A v té myšlence nám ten příběh říká něco velmi obyčejného, ale přesto důležitého. Hořící srdce totiž nikdy nehoří samo pro sebe, ale vždycky hoří vztahově, nejenom ve víře, i v životě. Vždycky srdce hoří směrem k druhým a společně s druhými. A proto jedna z důležitých otázek toho příběhu nezní, jestli jsem se setkal s Kristem na cestě v životě, co se stalo se mnou? To není ta nejdůležitější otázka. Ale ta otázka mnohem důležitější je, s kým teď po té cestě jdu já. Když se podíváme do sboru nebo do církve, tak vidíme, že jsme v ní různě namixováni. Děti, rodiče, prarodiče, lidé, kteří jsou na začátku víry, i ti, kteří po té cestě už jdou dlouho. A tento příběh, emauský příběh, může mluvit ke všem
těm skupinám. Děti, ty nejmenší, ty potřebují vidět víru, po které se dá jít. Cestu víry, po které mohou jít. Ale hlavně potřebují, víte co? Potřebují někoho, kdo po té cestě půjde s nimi. A my rodiče potřebujeme odvahu před těmi dětmi jít, ale zároveň se potřebujeme navzájem. A ti, kteří jsou sami, tak ti jdou sami? Ne, taky potřebují někoho, s kým mohou kráčet. A ti, kteří jsou možná na začátku, potřebují někoho, kdo na té cestě už je o kousek dál. A ti, kteří už jdou dlouho po té cestě víry, možná nepotřebují další a další programy, ale zase si uvědomit, s kým jdou po té cestě a možná si připomenout, proč se vlastně na tu cestu vůbec vydali. A Ježíš se nikdy nepřidává jenom k jedné generaci nebo k jedné skupině. Nepřidává se jenom k mladým, protože jsou mladí. Ani se nepřidává jenom k těm, kdo vedou církev. A nepřidává se ani pouze k nováčkům, protože jsou na začátku. A stejně tak se nepřidává pouze k těm, kteří už jdou dlouho. Ježíš se přidává ke každému, přidává se k naší cestě. A právě tady se rodí myšlenka, o které už nějaký čas přemýšlíme, myšlenka učednictví. To není nějaký program, nějaká speciální akce, ale učednictví je svým způsobem sdílená, společná, viditelná cesta, po které se dá jít spolu s druhými. A jako cesta, po které mohou jít i další spolu s námi. A tak jako církev možná dnes nepotřebujeme hledat nějaké nové strategie, ale potřebujeme mít více lidí, kteří jsou ochotní jít kus cesty společně a na té cestě rozpoznávat, že s námi jde Kristus. Možná někdy jenom potřebujeme znovu objevit, kdy a kde nám hoří srdce. A tak bych chtěl skončit několika otázkami, které zkuste vnímat spíš jako jakési pozvání, přemýšlení do těch dalších dnů. Kde dnes s tebou Kristus kráčí, i když ho možná ještě zatím plně nerozpoznáváš? S kým jsi na cestě a komu můžeš možná nabídnout, aby s tebou šel kousek té cesty dál? A poslední otázka. Kde ve tvém životě, ať už to je v rodině, ve společenství nebo v každodennosti, kde se můžeš stát tím místem, kde se Kristus zastaví a zůstane? Amen.